Dobrý den, dámy a pánové přátelé. Včera sněmovna většinou neschválila prodloužení vládního nouzového stavu. Ten nouzový stav jsme tady měli řadu měsíců a situace v České republice a životy lidí se objektivně nezlepšovaly. My jsme potřebovali vytvořit nějaký moment restartu, kdy skutečně vláda bude mít možnost zrevidovat některé své kroky, ta důležitá opatření vyhlásit znovu nebo zachovat a ta, která jsou zbytečná nebo nefunkční, zrušit. Co se tedy vlastně od pondělí změní? Změní se právní rámec, ale ta pandemie tady s námi stále zůstává. My jednáme s vládou o tom, jak budou některá nová nastavení efektivní jestli budou dostatečné kompenzace pro lidi, kteří v tuto chvíli si nastávající nedosáhnou. Snažíme se řešit zdravotní otázky a minister Metnar potvrdil, že armáda a vojáci budou moci nadále pomáhat ve zdravotních zařízeních či sociálních službách. My jsme se po celou dobu pandemie snažili vládě podávat pomocnou ruku a platí to i teď. Předložili jsme řadu návrhů. Předložili jsme dokonce plán, jak pokračovat v pandemii, jak systematicky postupovat v řešení krize, která se dotýká každého z nás. Já doufám, že i v těch našich návrzích vláda teď najde inspiraci a že se nám podaří společně nad další vlnou pandemie zvítězit. Jak už říkal Ivan Bartoš, pandemie je tady stále s námi a to, co my jsme celou dobu prosazovali, to je princip nějakých čtyř R, to znamená roušky, rozestupy, ruce a my jsme k tomu přidávali rozum, ten zdravý rozum. To je prostě potřeba dodržovat nadále. My musíme ukázat, že jako společnost držíme pohromadě, že ve chvíli, kdy skončí nějaká opatření, se nezačneme chovat nezodpovědně. Že budeme hlásit kontakty, pokud přijdeme do styku s někým nakaženým, že budeme zůstávat v karanténě a budeme se tím snažit ochránit ty nejzranitelnější skupiny v naší společnosti. Ale to nemá přímou vazbu na to, jaký právní institut zrovna teď platí. To záleží prostě na nás. A já ještě věřím našim regionům, věřím regionálním politikům, věřím vašim starostkám a starostům, věřím hejtmanům protože ta zodpovědnost teď padne ve velké části na ně. Ale oni jsou na ně zvyklí. Oni ji unesou a pokud vy jim v tom pomůžete rozumným způsobem, tak v tom případě celou tuhle krizi společně zvládneme. A o to nám jde úplně všem. V tom dlouhotrvajícím nouzovém stavu a i v tom vládním tápání se pak zrcadlilo to, že občané ztratili důvěru nejen ve vládu, ale i v ta opatření. A já jsem strašně rád, že jsme i s Vítkem spolu ze starosty a s těmi místními starosty, kterým věříme, připravili ten následující plán za 5-12, podle kterého chceme postupovat, který jsme dali vládě a nabízíme jim opět pomocnou ruku, protože právě ta spolupráce je základ pro zvládnutí jakékoliv krize. My vám věříme a díky, že nás podporujete. Děkujeme.